Čau YouTube, zdravím, čau čau, zdravím vás ze streamu, Twitch máte v popisku videa, přijďte někdy na stream. Samozřejmě, proč točím tohle video? Psali jste mi všude na IG, na YouTube, kde byste chtěli vidět můj locker, poslední locker jsem dal před 6 měsíci, nevím proč vás to tolik zajímá, když mě přijde, že je nudné, ale tak chcete ho, máte ho mít, možná vám ukážu ještě nastavení teda k tomu. Každopádně samozřejmě budu moc rád, když pojedete do shopu a použijete můj kód BoostBand, jo, díky moc. Hodíte mi odběr tady na YouTube a na IG, follow a můžeme jít na to. Nevím, jak to teda udělám. Jak to mám udělat? Mám o každém skinu vám něco říct, anebo to mám prostě projet? Nemůžu to zase projet takhle. Tak počkej, já budu jezdit ty skiny a budu si markovat ty, které jsou podle mě dobrý. Ale asi si změním na to scénu. V pohodě? OK. Takže, pojedeme od začátku. Hraju Fortnite od Season 1 teda. Battle Pass kupuji od Season 3, takže skiny mám až od Season 3 většinou. Takže Deadpool, tady tahle season, Tirsta, sedmička, nuda. Kam to, jak už mám hodně skinu, tak okej, tak dlouho se mi to vždycky načítá. Když jsem to měl insta, teď se mi to načítá takhle dlouho, vtf. Okej, to jsou zatím všechno sračky. No nevím, mě všechny ty skiny, nebo ne všechny, ale většina skinů se mi líbila a byly totálně god na 4x3. A prostě jak odstraním 4x3, tak půlka mojeho lokru se nedá hrát. Protože prostě ty skiny vypadají úplně odporně na 16:9. OK, zatím nic, turma. Tohle má dobrý styl, bohužel ten týpek má velký jak nevím co. OK, pořád nuda, battle pass, save the world. Sračky. Nic moc. Tohle je halus. Tohle je docela decent skin. Tohle byl god skin, Spider-Man na 4x3. To je nejlepší skin, reálně. OK, John Wick, Visitor druhý, Fakeway Black Knight. Tak, OK, tady už to začíná být konečně trochu zajímavý. Hark Bomberka, tak a teď. Psycho Bandit, to je určitě good skin, Travis, též good. Black Widow, se mi nelíbí, čekal jsem, že bude trochu víc hubenější. Pak tady milion Marvel skinů, z těch kapů většinou to mám. Tohle jsou, kurva jsem nechtěl, tohle nejsou špatný skiny, ale prostě, nevím, nejsou tak good, abych s nima hrál. Silver Surfer, to je určitě dobrý skin. Thor, tohle, ten Venom mě sere, ten Venom mohl být strašně dobrý skin, ale prostě udělali ho takhle obřího. Tady ten bundle, toho jsem se přehrál, když jsem se ho koupil, takže ten už mě teď nebaví. Banán. OK, tady tenhle týpek, taky halu skin. Brutus. Dávej styly, chcete vidět i styly? Nejsou styly, k čemu ukazovat styly? Omegu na max nemám. Tak, tohle je decent skin, ale také jsem se něho přehrál. Kláč v pohodě skin. Tohle. Jonder, nic moc. Dogo, to jsem hrál jednu dobu pořád. Tak jsem se přehrál. Tohle je decent bundle, ten bundle se mi hodně líbí. Elite agentka. Jsem rád jednou pořád. Tak, tohle bylo podle mě legit god skin na 4x3, to stejný Galaxy. Galaxy by byl podle mě jaký mega dobrý skin na 4x3, nebo byl, když jsem ho dřív hrával. Tohle taky na 4x3, insane, tohle se mi líbí na 16:9. OK, pak tady Battle Pass, tohle Battle Passu, ten se mi líbí. Mohl být teda trošku benější, ale i tak je decent. Zase fakt, kamo, polovina těch skinů by na starým 4x3, kdy jste ten skin viděli z dálky, byla extrémně good. A na 16:9 prostě vypadají dobře, ale ne tak moc. Perníček, OG skin. Tady ležařka, určitě je good. Tady battle pass vlastně, sračky, trash. Ten clown, tohle je decent, ale není to úplně top tier. Banán, battle pass. Starter pack. Tohle je v pohodě skin. Není to úplně top tier tak zase, ale je to v pohodě. Tohle. Tak, pak je tady ta fotbalistka nová, nebo co to je? Tak dobrý skin. Tenhle skin jsem rád jednou pořád. Tohle actually taky hodně dobrý skin. Je ten HP banej. Nic moc, tohle se pamatuju kámo, jak jsem hrál kámo. Season 6, 4x3. Trash. Tohle.
taky dobrý skin. Tenhle jsem hrál jednu dobu pořád, ale teďka už prostě je bohužel. 16 kde vítě jsou fakt některý ty skiny prostě, už to není ono. Technik je ještě dobrý skin. Trok, pojebanej. Trash, se mi moc nelíbí. Wonderka, good. Trash, Zoe. Slimák. Tohle je příšera. Tohle je v pohodě skin, tenhle skin se mi líbí. Nic moc. Demogorgon, OG. Tam je v pohodě, Dynamo je taky v pohodě. Není to úplně, že bych si to dal každý den, fish stick, tady to jsou v pohodě skiny všechny. Tohle je hodně dobrý skin na to, že je free. Trpaslík. Není dobrý. Hoš. Jsou decent skiny. Potom jsem hrál na oceány jak kokot ráno. Nazmer, good skin. Tohle je Orin, jsem tak tam insane skin. Pitch to taky v pohodě, fotbalistka, Recon, už je good. Tady nic moc, tady Sirena se mi moc nelíbí upřímně. Tohle taky, dřív jsem hrál pořád. Aura určitě top tier. Na 100%. A IITB. Ha, YouTube, tak, dík zapade, nevím kdo, zase tam moje jméno. Tak, dál, Cozy Commander, určitě dobrý skin. Tohle je decent. Tohle je dobrý skin, ale nevím, není to pač, že by se dal každý den. A tady už nic moc, actually. Tohle, kámo, to byl směrem z mojich prvních skinů. Jsem hrál non-stop, tohle je určitě dobrý skin. No, tohle je hodně dobrý skin, na to, že stál 800 a je to v podstatě no skin. Tohle je v pohodě skin. A tohle už nic moc. Tak, to by byly skiny, takže top skiny. Tohle jsou moje top skiny, co si myslím, že jsou nejlepší z mého lokru. Jakoby je tam víc dobrých skinů, ale buď už jsem prostě přehranej a nebo to jsou skiny, co se mi líbily jenom na 4 kusem. Ale tohle asi topka. Nevím, kolik mám vůbec skinů, asi to kolem 200, možná už mít budu. Ok, tak. Backpacky, to asi má cenu ukazovat, ale jenom takhle projedu. Tam jsou vlastně, že jo, ty baťohy, co jsou buď za change, anebo to, co je k těm skinům. Takže to asi nemá nějak extra cenu ukazovat. Pickaxe pak tady taky nejvíc hraju asi baseballku, Kratosovu. Candy, jak se už mě moc nebaví. Tohle je v pohodě pickaxe. Když to projedu tady. Samozřejmě Starvant, že jo, kosa. Starvant. Vision. Tady taky dobrý pick, jak si tyhle jsou. Ne, no nejvíc asi Starvant, tu Kratosovo a baseballku. To asi hraju nejvíc, no. Z těch všech pickaxů. Glidery. To mám vlastně z Battle Passu. Mám málo koupených gliderů. Jsem si jedinej koupený je tenhle. To je možná jedinej koupený. Tady mám Travis, od Travisa z eventu. A pak vlastně z Battle Passu, z Challenge, z eventu. Nemám žádný koupený glider. Jediný co je, tak je OG Mako mám. Ze Season 1. A to je všechno. Dashing ze Season 2. To je všechno. Save the world. Myslím, že nemám žádný koupený glider. Přemýšlím, ne, myslím, že tohle je jedinej, no. Tohle je asi jedinej, co mám koupený. Tak. Emoty asi, nevím. Potřebuji ukazovat, můžu vám tohle ukázat Dancy. Jenom, jestli chcete. Tak vám něma projedu, ale nebudu to proklikávat. A žádný extra insane dance. Tak. To je všechno. Takže to bylo tohle, šanta, ukážu to nastavení. Tak. Tohle. Hraju 11 teďka po tom updateu. Tady. Hood. Senska. Hraje 800 dpi. To je kontroler, to nic. Audio. Keybindy. Projedu pomalu, slyš, tak stopněte pak. Podlahu nemám na N-ku, ale mám na tomhle. Tohle tlačítko na myši. Jakoby N-ko pro mě.
Tak, tady už to není nějak důležitý extrase. Tady už jsou jenom ty vehikle. Takže tak. To nic a tohle. To je taky k ničemu. Takže to bylo všechno. Nic. To byl můj locker plus moje nastavení. Pokud se vám video líbilo, můžete dát like, odběr. A mějte se hezky, zatím čus.